prvnímu jednání se sešel 11členný výbor pro výchovu a vzdělávání. Ten má sloužit jako poradní orgán zastupitelstva hlavního města Prahy a zároveň dohlížet na odbornou správnost návrhu. Podle předsedkyně Mariany Čapkové se výbor zaměří především na navýšení finančních prostředků pracovníkům v oblasti školství. My bychom rádi navýšili tyto prostředky až na 1 miliardu korun, v příštích letech až na 1,5 miliardy korun a je potřeba najít nějaký mechanismus, tak aby nedocházelo k nějakým disproporcím v tom navyšování, ale aby opravdu se dostalo k těm, co to potřebují, a pražské školství hlavně potřebuje učitele v tuhle tu chvíli. To zdali doopravdy dojde nakonec k tomu, že finanční prostředky na investice do školství uvolní, tak to je jakoby nad tím je otazník. Rozpočet, který vlastně schvalovala nebo dávala k němu souhlas rada v tomto týdnu, zatím tomu moc úplně nenasvědčuje. Stárek by navíc v příštích jednáních výboru chtěl nastolit téma jazykového vzdělávání. To vidím z pozice městských částí, které pracují na tom, aby úroveň jazykového vzdělávání na základních školách byla na velmi vysoké úrovni. A pokud necháme stranou gymnázia, kde se dá navázat, tak například na středních odborných školách, i byť s maturitou, tak k tomu navazování nedochází. Podle Stárka by na těchto školách měla výuka cizího jazyka probíhat v oddělených skupinách. Jedna se začátečníky a druhá s pokročilými. Kristýna Svobodová, Televize Praha.